Dělení číslem 9, strana 8, cvičení 2. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha zní: 27 dívek se rozdělilo do skupinek po 9. Kolik skupinek dívky vytvořily? Celkem, čili dívek, 27. 27. Je jich zde 27 připravených. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, krát 2 je 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16 plus 6, 22, plus těhle těch 5, rovná se 27, ano, máme jich tady 2, 27 připravených, tak a teďka dívek ve skupince, tady je napsáno po 9, takže dívek ve skupince 9, tak to uděláme. Tak, jednu skupinku dívek. To je nějaká uniforma. Všechny dívky jsou ustrojeny do stejného oblečení. Co je zajímavé. Takže 8, 9. Jedna skupinka. Teďka tvořím druhou. Jdou do dvou řadů. A ještě jedna půjde dopředu. 8 plus 1, 9. Tak a tady jich mám také 9. Pokud ano, tak se mě těch 27 dívek podařilo rozdělit na tři skupiny. Podařilo. 27 děleno 9 rovná se 3. 1. druhá, třetí skupinka. Otázka, kolik skupinek dívky vytvořili? Dívky vytvořili tři skupinky. Takže na začátku věty velké písmeno, dívky, děje měkká souhláska, do měkké i, dív, hodně dívek, dívky, tvrdá souhláska, tvrdé i, dívky vytvořily pozor, Tady je tvrdé i, tady je také tvrdé i, protože dívky. Takže vytvořili předponavy, proto tvrdé i, vid, vo, že je měkká souhlaska, měkké i, vytvořili dívky. Vytvořili tři skupinky, poplněké i, sku, pinky, není ve výjmenovaných slovech pop skupinky k je tvrdá souhláska, napíšeme tvrdé i skupinky na konci tečka. Tak, 27 děleno 3 rovná se, 27 9 rovná se 3, omlouvám se, kolik skupinek dívky vytvořili, dívky vytvořili 3 skupinky. Tak, teď se dejte do toho.